Už za pár měsíců by nás mělo čekat oznámení Nintendo Switch 2 a samotná konzole by zhruba i do roku mohla vyjít. V tomhle videu si ale řekneme všechno, co nás může čekat, jak konzole bude vypadat, jak fungovat a nebo jaké hry si na ní zahrajeme. Zároveň bych chtěl na začátek upozornit, že některé informace, co ve videu řeknu, jsou pouhé spekulace. Sice třeba z ověřených zdrojů, jako je Jason Schreier a podobně, ale i tak se může něco málo ještě do vydání Switch 2 změnit. A začnu tím, jak konzole bude vypadat. Měla by vypadat v podstatě stejně jako Switch 1. S tím rozdílem, že se spekuluje o tom, že bude mít 120Hz display a vylepšené Joy-Cony. Takže by konzole zároveň měla fungovat stejně jako aktuální Switch, kde si z handheldu plynule během pár sekund přepnete hru díky dokovací stanice na televizi. Bohužel se ale zároveň spekuluje i o tom, že display nebude OLED, ale klasický LCDčko. Zároveň taky doufám, že bude mít vylepšený dock, protože po nějaké době používání a neustálého zasouvání Switche do docku se nám ten display lehce poškrábe. Ano, existují i různý folie na Switch a tak podobně, ale sakra, neměli byste si přece kupovat něco navíc, jen aby se běžným používáním vaše zařízení nerozbilo. Jako další tak bych se podíval na výkon. Přesné hardwareové specifikace konzole bohužel ještě nemáme. Ale víme, že by konzole měla mít 8 GB RAMky, 64 GB paměti, 8-jádrový mobilní procesor od Nvidia a grafickým čipem od Nvidia s výkonem lehce menším, než má RTX 3050. Pokud si pod tím neumíte představit, jak teda ta konzole je výkonná, tak Nintendo Switch by měla být zhruba výkonná jako PS4 Pro, možná dokonce i Xbox One X. Což v praxi znamená, že by konzole měla umět 1440p, popřípadě 4K rozlišení, nejspíš to ale bude tak, že v handheldu bude konzole umět jen Full HD a v dokovacím režimu 1440p, nebo s využitím DLSS i rozlišení 4K, a nebo by Switch 2 mohla zvládnout 4Kčko i u méně náročných titulů. A teď se vrhneme na to nejdůležitější. Protože jak Nintendo Switch 1 dokázal, tak nemusíte mít nějak extra výkonnou konzoli, ale to nejdůležitější jsou ty hry. A spekuluje se o tom, že by Switch 2 měl mít zpětnou kompatibilitu, což znamená, že všechny vaše hry na Nintendo Switch by měly fungovat automaticky i na Switch 2. Bylo by fajn, kdyby Nintendo následovalo Microsoft a next gen updaty by fungovaly jen po vzoru aktualizace. Minimálně u her jako Mario, Zelda a Pokémon. Jde zkrátka o to, abyste neplatili navíc za hru, kterou už máte, jenom kvůli tomu, že poběží líp na výkonnějším hardwareu. Minimálně by aspoň u svých her mohli odemknout framerate, aby ty hry teda běžely ve stejném rozlišení, ale na 60 nebo 120 fps. To je něco, co by vývojářům zabralo nejméně práce. Tohle by se obzvlášť hodilo u her jako je Zelda nebo Pokémoni, kde byl často problém udržet aspoň těch 30 fps. Další věc, kterou bych já strašně rád uvítal, a ano, sice naprosto vůbec není potvrzená ani se o ní nespekuluje, ale je to zpětná kompatibilita veškerých příslušenství. Takže pokud máte ovladač, nějaký doplňky na Joy-Cony, různý pouzdra, držáky na Switch a podobně, bylo by fajn, aby tohle všechno šlo použít i na Switch 2. Ať klidně udělají vylepšenou verzi všech těch věcí, ale ať nám dají možnost používat ty starý. A další věcí, co bych určitě rád viděl, tak jsou vylepšený Joy-Cony. Konkrétně ergonomiku Joy-Conů, protože pokud hrajete v handheld módu, tak ty Joy-Cony začnou být po delší době už docela nepříjemný a nedrží se úplně nejlépe. Pak tu jsou pochopitelně další věci jako delší výdrž baterky a spoustu dalších věcí, které by byly fajn, kdyby byly vylepšený ve Switch 2. Každopádně mě by hrozně zajímalo, jaký pohled tady na to máte vy a jaký vy máte očekávání od Nintendo Switch 2. Já hlavně doufám v to, že to bude konečně trošku víc výkonná konzole, která zvládne toho trošku víc, aspoň ti 1440p při 60 fps. Pokud by tohle ta konzole zvládla, tak bych byl naprosto spokojený a zároveň bych strašně rád uvítal tu zpětnou kompatibilitu minimálně těch her. Toho příslušenství už chápu, že to prostě bude trošku něco jiného, ale kdyby zpětná kompatibilita her ve Switch 2 byla a měla by takovýhle výkon, byl bych naprosto spokojený.
Ale, jak říkám, hrozně by mě zajímalo, jaký tady na to pohled máte vy. Hrozně bych byl rád, abyste na to napsali dolů do komentářů, kde se o tom můžeme spolu pobavit. Já vám moc krát děkuji za sledování, jste naprosto boží. Omlouvám se za menší neaktivitu, prostě teď je to hodně, řešilo se stěhování bytu, předělávání bytu a tak podobně. Teď už se začne najíždět na normální klasický uploadovací režim, minimálně 2 videa týdně. Takže děkuji moc všem, mějte se krásně a zatím čus.